I dnes pro vás máme závěry, které pořídila noční hlídka televize Nova. Tentokrát jsou z Duchcova na Teplicku, kde se včera večer ozval obrovský výbuch. V jednom z tamních bytů vybuchl plyn. Mladý muž, kterého exploze zranila, skončil v nemocnici. Na místě byla i kolegyně Jitka Fárová. Jitko, jak vážná jsou jeho zranění? Dobré odpoledne. Mladého cizince musela záchranka převést do nemocnice, podle policie je naštěstí jenom lehce zraněn. Když došlo k výbuchu, muž nebyl přímo v bytě, ale právě otvíral dveře. Tlaková vlna vysklila všechna okna v bytě, střepy byly až na druhé straně ulice. Naštěstí po rušné ulici, ale v době exploze nikdo nešel. Policie nemusela nikoho evakuovat ani z domu, ani z okolí. Dnes budovu prohlédl ještě statik a všechny uklidnil, že je všechno v pořádku. Proč vůbec k výbuchu došlo to teď momentálně zjišťuje policie společně s hasiči. Jasné je, že plyn v bytě unikat musel, nahromadil se tam a při otevření dveří explodoval. Poslechněte si to. Při výbuchu byla zasažena ještě vedlejší bytová jednotka. Škoda zatím nebyla vyčíslená a okolnosti případu jsou předmětem dalšího šetření. Některé části naší republiky